Sekněte je zleva, sekněte je zprava, udějte jim každou šanci. Strach, strach, strach! Dobrá, čmuchalové a vykradači hrobu nejspíše očekávají, že se pustíme na zběsilý útěk, ale my zatím budeme křičet z plných plic. Samozřejmě bych mohl vytáhnout pár dalších překvapení ze svého scénáře. Třeba ten dnešní příběh. Vypráví o dvou bratrech, kteří plánují sakramensky velkou sviňárnu. Je to tedy opravdu odporný zločin. Lidé, kteří žijí v mosazných pohřebních vozech. Lidé, kteří žijí v mosazných pohřebních vozech. Čertu, kdo vypil všechen ten havajský rum? Já nevím. Do prdele. Máslo? Ne, díky. Hej, Billy. Myslíš, že Frank a Jesse James někdy plánovali vyloupení obchoďáku? Možná. Ale obchoďák se zmrzlinou ne, viď, Billy? Ne, obchoďák se zmrzlinou ne, bráško. Jsme pořád hodně jako Frank a Jesse James, viď, že jo, Billy? Jo, teď se koukám, tak drž hubu. A taky, že Frank a Jesse James jezdili na koních a my se vozíme Impalou, ale Impala je druh koně, viď, Billy, že jo? Do prdele, přestaň už s tím Jesse Jamesem, přestaň! Zapomeň na něj, byl to lejdák! Nikdy nebyl dva roky v San Quentinu, tak jako já! Ne, Billy. A Virgi, víš, já, víš, nemyslel jsem to tak. Ty to víš, viď? Hele... Hej, no tak, už přestaň, kdo je tvůj velký brácha, no? No, kdo vždycky něco sežene, no? No ty, Billy, ty jsi nejlepší. A máš pravdu, to jsem já. Teď už toho nech, co mají znamenat všechny ty otázky, jsi nervózní? Ne, Billy, vím, co mám dělat. Dobře, nemůžeme si dovolit žádný skurvení. Jasně, že ne, byly by problémy, velký problém. Jo, velký. Takže si to teda sjedem ještě jednou. O koho se postaráš? O Toma a Kutra. Dobře, a co musíš udělat hned, jak se tam dostaneš? Říct Tomovi, aby si šel hned vyzvednout poukázku do 41. A pokud by se zdráhal? Řeknu mu, že ten příkaz telefonoval dolů šéf. A pak počkám na Kutra, až si udělá přestávku. A pak... Pak odemknu dveře... Ne, bože! Odpojíš požární alarm, pak odemkneš ty dveře! Už to chápeš? Jo. Prosím tě, řekni, že to chápeš. Jo, jo, omlouvám se. Budu si to pamatovat, Billy, slibuju, slibuju. Dobře, to doufám. Dobře, dobře, už toho necháme. Teď si obleč košily. Před zítřejší akcí chci udělat ještě jednu věc. Jakou, Billy?
zajít na zmrzlinu. Jo. Některé věci se nikdy nezmění bez ohledu na to, jak dlouho jsi byl pryč. Ještě se uvidíme, pane Birde. Trpělivost, moji přátelé, trpělivost! Pamatujte, že nejsem takovej blázen, jak vypadám! Tada! Hej, pane Birde, vaši přátelé asi chtějí zmrzlinu! Ovšem, že ano, malí byli. Ale co bychom měli udělat dřív? Sníz velký pohár. Jo. Jestli chce Denny velký pohár, pane Birde, já doporučuji jeden z našich výborných ledových ovocných nápojů. To je dobrý nápad, malý Willy. V 8 různých skvělých chutích a tobě budou taky chutnat. Když si pomyslím, že budu mít teď hned taky jeden. Proč neřekneš chlapcům a děvčatům nějaký pořádný vtip? Zatímco já si budu užívat té nové 79-centové senzace. Dobře, kluci a holky, kdo chce slyšet jeden pořádný vtip? Já! O, dobře, tak jo. Kdo to tu je? Řekl jsem, kdo to tu je? Co je s tebou, Birde, nepoznáváš jednoho z tvých kámošů, co tu prodávali? Zvykl jsem si provozovat živnost v kočáře. Samozřejmě vypadám trochu hůř, protože jsem strávil poslední 2 roky tím, že jsem hnil ve vězení. Ale ty mě jistě omluvíš. Ty jsi mě tam dostal. Pamatuj si to, Williame. Upravoval si své výdělky, bokem si prodával své zásoby. Ty jsi kradl. Pospíš si už, vole. Dělal jsem si srandu. On je úplně v pořádku, děti. Nic se mu nestalo. Hele, a teď ti ukážu, jaký jsem gentlas a něco ti koupím. Podívej. Dáš si třeba... oříšky? Ne. Zmrzlinu? Ne. Podmáslí? Ne. Ale mám prima skockou. Fajn. Udělej 2. Smažeme to? Samozřejmě. Doufám, že nemyslíš na žádné špatnosti, Williame. Myslím... co bylo, to bylo. Ty seš fakt dobrý chlap, Birde. Přeju si, abych za tebou mohl přijít častěji. Hej, děti. Jeste. Troska. Tak pojďte! Překvapko. Díky. Zítra budeš koukat, Birde. Billy, je to jenom... tajtrlík. Mně je jedno, jestli si umí vytáhnout z prdele opici sponkou, chci to splatit! Jistě, Billy, všechno, co chceš. Prožil jsi z těžký věci. Sakra, to chápeš. Tady máš k čertu mojí. No ber. Mně na to nějak přišla chuť. Kde jsou ty 2 opičáci? Ach, bože. Vymaš jim ten úsměv z obličeje, no tak, lumpové. Kde jste byli? Pracujem. Vypadá to, že se flákáte. A co má vejít? Poslyš, mistře, tohle není školka pro hochy v krátkých kalhotech.
Nemám krátký. Přestaň! Teď právě dorazil starý Birt. A kde je malej Tom, no? No? Ha? Jo, říkal, že musí jít do 41, aby zvednul tam zásobu obtisku. Co? A kdo mu to nařídil? Přece náš šéf. A k čertu. Kruci. Jak mám udržovat hladký průběh toho všeho, když jsem tu zůstal jen s vámi dvěma, vy polena? Měl bys vědět, že pan Birt není muž, který rád čeká. Je takovej celých 15 let. Když má pan Birt něco naplánovaný, přijde tam vždycky včas a čeká to samý i z druhé strany. Jmenuje se to starý, dobrý nobl chování. Víte, mohli byste se pár věcí naučit od pana Birda. Bože. Myslím, že víme všechno, co máme vědět o panu Birdovi. Nemám pravdu, chlapci a dívky? O, Rome, Billy, jsi to ty. Jak ses tady měl? Dobře. Dobrý den, slečno. Mám taky dobrý, pane Birde. Hned budu pro vás mít všechno připravený, ale mám tu dneska o jednoho člověka míň. To nevadí. Tak, pane Birde, budeme mít to potěšení vidět vás letos na předávání ceny, co? Tenhle rok. A bohužel ne, slečno. No, ale jistě by to byla vítaná změna vidět vás tam tentokrát osobně. Je to směšný, ale už jsem si koupila modro-červený kostýmek. A vedle takového gentlemana, jako jste vy, by vypadalo hromně prýma, že? Je mi líto, slečno Gráfunderová, ale já na takové pošetilé večírky nejsem. No, já taky ne. Tak se tam jen mihneme a půjdeme na klidnou večeři, jen ve dvou. Dobře víte, že dělám nejlepší hranolky a fazole, jaký by se vám podařilo v životě ochutnat. Omlouvám se, to nejde. Je mi líto. Fajn. Neurazila jste se. Řekla jsem fajn. Takže to bude 156 dolarů. 156? 120. Děkuju, děkuju. Chápeš to? Už víš, o čem mluvím. Dostaneme ho sem, kde nás nikdo neuvidí a pak to uděláme. Je to 500 dolarů v hotovosti. Nemusel si přece zmlátit kutra, Billy. Virgil, je to idiot, zapomeň na něj. Ne, není, on je chytrej, Billy, opravdu je. Jako jednou, když se mě zeptal, kdo by mohl vyhrát. Terminátor, Robocop nebo Vetřelec. A já jsem myslel, že by mohl vyhrát Terminátor. Budeš už ticha! Do prdele, ty seš stejně pitomý jako on. Kruci. Virgile! Virgile, nech toho. Tohle mi nedělej, dobře? Až se Gráfunderka vrátí do kanceláře a Birt bude tady, co uděláš? Virgile. Virgile! Počkáš, dokud neotevře trezor, pak vejdeš a postavíš se těsně za ní, jo? A pak ji hlavně tiše podržíš, dokud se nepostarám o Birda, chápeš to? Virgile, prosím tě, teď na tohle není čas, já tě teď potřebuju, jasný? Nepotřebuješ. No tak jasně, že jo. Ne, nepotřebuješ. Jsme tým. Ty jsi měl mě někdy rád. Mám tě přece moc rád. Pořád na mě jenom řveš, ubližuješ, mlátíš mě. Ne, všechno si špatně vykládáš, bráško. Co pak to nechápeš? Co pak to nevidíš? Tohle nedělám já, ale oni. Kdo? Oni ti všichni. Všichni říkají ti, bráchové Dezukové jsou ale sračky. Zatočit s nimi je to spodina, báheno. Kdo to říká? Ti všichni, úplně všichni, říkají to. Ne. Jo, ale jo. Poldové bankéři, právníci. I Gráfunderka. Virgile? Dobře, dobře, držte si svý koně. Línej hlupák, neumí ani jezdit s vozejkem. Proč by měla být změna? Dělalo se to takhle 15 let. Virgile! Nesnesu jí. Já taky, brácho. Ale moc nás není. Ty a já jsme všechno, co my dva máme. Musím jí něco udělat, Billy. Musím jí kvůli tobě něco udělat. Ne, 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 ne. Postupuj podle plánu. Ale já chci... Chci jí ublížit, Billy. Dobře, dělej, co umíš, zakruť je třeba kozama. Ale používej hlavu. Dobře, Billy, dobře, jistě. Virgile? Virgile! Tak jo, jdi, jdi.
Virgile! Virgile! A tady jsi. Chodíš tady, jako bys neměl mozek v hlavě. Jdi sehnat kutra a pak jděte vy dva naložit Birdu v ústa, tak dělej! Ten hlupák by měl dávat větší pozor a víc si pospíšit. Čupčí syn. Neslyšel jsi už někdy o klepání? Kdo se má pořád dívat na ten tvůj debilní ksicht? Myslíš si, že to je velká sranda, jo? Víš, lidi už byli zmrzačený kvůli menší věci, než je tohle. Billy řekl, že vás tady mám držet. Jo, co s tím vším má Billy dělat, ty pitomej idiote. Doufám, že ten tvůj brácha hníje ve vězení. Máte tady pořádný servis. Hupsněte na to lidi. Slečno Gráfunderová. Nech to. Vypadni z autáku. Do prdele. Co se stalo? Kde je Gráfunderka? Billy, já udělal jsem, co jsem řekl. Slečno Gráfunderová! Řekni mi, co jsi udělal. Řekni mi, co jsi přesně udělal. Billy... A Billy, je mi to líto, omlouvám se, Billy, nemyslel jsem to tak. Slečno Gráfunderová! Zůstaň tady. No tak. Je pozdě. Ne! Do prdele! Billy, co teďka uděláme? Musíme utíct. Pojďme na ten sejf, hni se! Ne! Ach ne, ona zavřela sejf. Prosím, řekni, že jsi vyndal peníze. Ne, nevyndal, Billy, ty jsi říkal, že to uděláš, tak zněl plán. Kvůli posraný vraždě, teď máme hovno. Ale Billy, co ten tajtrlík? On má pořád peníze, ne? Říkal jsi, že má 500 babek, říkal jsi to. Jo, ten tajtrlík. Nic neříkám. V těhle rukou je chci vědět, Birde. Chceme všechno a nemyslíme tím 31 příchutí. Jo! Ne, prosím tě, ušetři mě. To nebyl můj nápad, říct to na tebe. Chtěl jsem mu to rozmluvit. Zadrž! Dost těch bláznivých sraček, ukaž mu, Virgi. Ukaž mu, že máme způsob, jak s ním mluvit. Správně, Billy! Ty blbej idiote. Ne. Neřekl by nám, kde jsou peníze, nebo jo?
Řekne nám to snad teď? Co? Řekne? Řekne? Ty posranej retarde! Do prdele! Jen najít peníze! Rozumíš? Vem si na starost ložnici! Já prohledám zbytek domu! Dělej! Zase zmrzlina. To je originální, pojď sem. Fakt originální. Virgile, pojď sem. Tohle musíš vidět. Virgile. Virgile. Ty jsi prostě nemohl zůstat sám, že jo? Ne, jste mrtvej. Varoval jsem tě. Ne, Virgile. Co? Virgile, Virgile, můj bože. Teď jsme tu spolu, Williame. A ještě to nekončí. Teď tě odrovnám. Ne, ne. Ano, ano. Je to smutné, že? Vsadím se, že jste si byli blízcí. Gibridge. Povím ti o mém bratrovi. Byli jsme si také blízcí, než zemřel. Vlastně jsme si blízcí pořád. Hele, jak blízcí? Podívej, co jsi udělal! Podívej, co jsi udělal! Ne, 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 bože! Bratrství je něco jako pouto, že jo? V tom, že nemůžeš jednoduše odejít pryč. No co myslíš? Můj bratr Earl nebyl zrovna společenský motýl. Ale když předváděl hlas malýho Billyho, byl to zatraceně dobrý prodavač mrzliny! Opravdu mi chybí. Jdi do pekla, zrůdo. Ty první. Ne! Hej, Birde, ta tvá zmrzlina smrdí. Taky nejes. A ty smrdíš taky. Slyšel jsi, Erle? Říkal, že smrdíme. Jo, dobře, jo, dobře, jo, dobře. My smrdíme. Jen se netvář.